Zdar lidi! Jsem tu zase pečený, vařený. Oh yeah! A dneska vám přináším úplně exkluzivní nabídku. A za kterou vám hlavně poděkuje vaše urozená prcinka, prdelinka, zadeček, zadoček, zadnica, prdelovníčka, vole, prcinečka, prostě mám tady pro vás, držte se, mám tady pro vás úplně senzační věc. Najdete to ve vybraných sketchupech a je to úplně přehraný prostě, úplně na maximum prostě. A víš co to je? Je to ten značkový toaleťák? Ano, značkový toaleťák, ano, koukni se. Vidíš to? Dufs? Ty brďo, ten je voňavej a úplně superovej. Zkuste ho a váš zadeček, vaše prcinka vám bude opravdu vděčná za takovou hedvábnou péči, jak se o tebe staráte. Takový výtěr prostě, to jste nezažili. Je to 100% hygienický, je to z speciálního upravovaného papíru, prostě šetrných povrch, úplně maximální prostě. A budete fakt spokojení. A vaše prcinka vám pěkně poděkuje. To je asi všechno. Kupte si tenhle toaleťáček, no. A budete úplně vytřený. Budete z toho tak vytřený, že se z toho pak úplně poserete. Jo, tak to je, vole. Najdete ve vybraných značkových sketchupech, vole, Dufs, vole. To je značka, vole. Hajzl papír forever, vole. Já se s váma loučím a zase někdy, Ne, papíček je trapnej už. Tak zdár, lidi, čus.